dalším pokračování našeho bloku expertů. Jsem úplně nadšená z toho, kolik vás tady letos je, protože za tu dobu, co vlastně garantují blok expertů, tak jsem tady tolik studentů, návštěvníků, hostů neviděla. Tak je to prima a doufám, že takhle velké obecenstvo zůstane po celý semestr, protože zase jsou pro vás připraveny zajímavé přednášky zajímavých lidí a z různých oborů, které více nebo méně s knihovnictvím a informační vědou souvisí, tak doufám, že si to společně užijeme. Než začne přednáška, tak bych jenom organizačním věcem něco řekla. Zase pokračujeme v tom elektronickém přihlašování, takže doufám, že se vám to dneska, teď mluvím k bakalářským studentům, že se vám to povedlo. Zkuste si to nějak zkontrolovat ještě do konce přednášky, abyste měli tu účast zaznamenanou u sebe v ISU. Pokud by tomu tak nebylo, tak slečna Vendula, která letos mě pomáhá s elektronickou docházkou, tak by vám tam doťukla znovu tu docházku. Jo? Ať potom nemáte nějaké problémy, ať se nemusíme dohadovat, že jste tady byli a nezobrazilo se vám to. Jinak příští týden už by měla být k dispozici i docházka elektronická pro studenty magisterského studia, takže budeme už postupovat moderně a podporovat technologický rozvoj i tady v téhle oblasti. Jinak, kdybyste měli jakékoliv dotazy k předmětu, tak se samozřejmě ozvěte, buď mě, nebo mým studentským pomocníkům Zbyňku Tajovskému a Veronice Jilkové, případně také Vendule, ochotně vám určitě odpoví na všechno, co je potřeba v průběhu semestru řešit. Teď si myslím, že už bychom mohli začít se bavit o tom, kvůli čemu tady vlastně dneska všichni jsme. A to je přednáška, první přednáška letošního bloku expertů. A já jsem moc ráda, že mezi nás dnes přišel vlastně můj nový kolega na KISKU a váš nový vyučující, pan doktor Čeněk Šašinka, kterého tady velmi ráda vítám. Ahoj, Čeňku. To, že Čeněk vlastně zahajuje letošní blok expertů, tak není úplně náhodou. Je to vlastně jakýsi výsledek vaší poptávky, který vzešel z ankety, kde jste psali, že byste rádi mezi vyučujícími nebo vystupujícími viděli také své vyučující, tak já jsem využila příležitosti a pozvala jsem vlastně nového člena našeho pedagogického vědeckého týmu mezi vás. Čeněk je člověk, který se zabývá psychologií, virtuální realitou, moderními technologiemi, které vstupují do učení člověka a každodenních i nekaždodenních činností. Je to vědec, jak se patří, takže myslím si, že dnešní jeho přednáška bude pro vás příležitostí opravdu zeptat se na spoustu zajímavých věcí, které souvisí s oborem, anebo které zjistíte, že vlastně s oborem souvisí a ani se vám to na první pohled tak nezdá. Čeněk bude sedět, výjimečně, asi že? Uvidíme ještě. Protože má nemocnou nohu, takže doufám, že všechno dobře dopadne. Předám mu už slovo, aby se vám představil více a přednesl svoje téma. Doufám, že si přednášku užijete a že tady vydržíte až do konce. Tak jo, pěkný poslech a pěkný blok expertů. Předávám slovo Čeňkovi. Děkuji moc za představení. A jak už kolegyně zmiňovala, já jsem vlastně novou posilou KISKU. A když jsem zvažoval tuto přednášku, tak, nebo tu téma, tak jsem zkoušel vymyslet nebo zaměřit se na věci, které by snad mohly vám trošku pomoci nahlédnout do toho, co jednak já dělám. Ale za druhé, a to je pro mě jako asi nejdůležitější, doufám, že se vám tady podaří najít nějaký styčný bod a třeba zjistíte, že ty témata, které já a můj tým dělá, že jsou v některých ohledech velice podobné tomu třeba, co děláte vy, nebo komplementární. A jakože jsem tady vlastně nový na KISKU, tak mám takovou představu, takovou jako sen nebo vizi, že bych chtěl vlastně ten tým, který teďka vlastně tady na fakultě, ale nejen tady na fakultě, ale i na přírodovědě, na fakultě informatiky funguje, právě vlastně rozšířit o vaše znalost, o vaše dovednosti a nějakým způsobem vlastně ještě dále postupovat. Tak, téma moje přednášky, jak název napovídá, se bude hodně týkat map. Uvidíme, jak
jakou máte představu, nebo jestli jakou máte zkušenost s mapami a co si po tím představujete a třeba potom zjistíte, že ta mapa jako taková, že je ve finále vlastně strašně blízko informační vědě. Nebo nejenom mapa, ale vlastně jakoby geografie nebo geografická informační věda. Tak krátce k tomu, co bych chtěl dneska stihnout. Asi nestihneme vše, ale některých bodů bych se dotkl. Trošku vlastně historie, kde jsem se tady vzal a co tady dělám. Potom nutná teorie vlastně k těm tématům výzkumným, které děláme. A potom bych ukázal na konkrétních vlastně výzkumných tématech, příkladech, jak vlastně naše práce vypadá, čím se zabýváme, jaké jsou výstupy a jaké jsou zjištění. No a poslední téma je vlastně téma, které je pro nás asi nejvíce aktuální, které je hodně založené na technologii, je hodně vlastně inovativní a myslím si, že je to i téma, které má obrovský potenciál a právě možnost užití v rámci KISKu. Tak. Tady je vlastně krátký takový průřez mou cestou profesní. Po tom, co jsem skončil vlastně magistra tady na psychologii na fakultě, tak jsem začal pracovat v psychiatrické léčebně v Opavě na oddělení psychóz. Možná třeba vás napadne, jakou má souvislost práce na psychiatrii s tím, co jsem potom dělal tady dál v rámci výzkumu. Odpověď je, že vlastně žádnou. Je to úplně jinačí téma, ale byla to velká životní zkušenost, která mě mimo jiné naučila, že lidé, jako různí lidé, mohou tu realitu vnímat opravdu diametrálně odlišně. Jo? A že to, co je pro někoho běžné, tak pro někoho může být úplně jiné. Ten okamžik, kdy jsem se dostal vlastně zpátky do akademického prostředí, tak začal před, je to strašně dávno, myslím nějakých 10 let, s projektem Geokrima. Vlastně to byl obrovský projekt, který tady běžel na přírodovědě, byl to vlastně celorepublikový projekt, kde bylo zapojeno mnoho oborů od hydrologů, po lidí, kteří dělali počítačové modelování, ale hlavní ta část byla právě zaměřena na mapy, na geografii. Jo? A jak to napovídá název, tak jsme se vlastně zabývali zobrazováním informací pro krizový management. Když se řekne krizový management, tak je to třeba všechno, co se týče povodní, nehod a tak dál. Já bych chtěl zdůraznit jednu záležitou věc. Já velice ctím to, že jsem součástí nějaké historie nebo něčeho širšího, ať už to ve smyslu toho, že tady existuje nějaký silný interdisciplinární tým, tak i zároveň to, že ty věci, které dělám tady já se svým týmem, tak navazují na někoho, kdo to začal v tomto případě 25 let před námi. A to je právě vlastně pan profesor Šlancera, to je můj mentor a vedoucí disertační práce, psycholog a profesor Konečný z geografie, kteří vlastně pojali před 25 lety nápad, že by psychologie a kartografie mohla spolu spolupracovat. Mnoho lidí tam žádný přesahy nevidělo, oni to tam viděli a díky této spolupráci vlastně tomu prvnímu výkupu a tomu prvnímu projektu, tak začala vlastně dlouhá linka výzkumných prací a výzkumníků, kteří byli orientovaní na to téma. Takže vlastně v druhé vlně to byl vlastně docent Kubíček, doktor Stachoň, vlastně střední generace a už je tady vlastně třetí generace těch lidí, to jsou třeba mý PhD studenti, Vojta Juřík, Pavel Ugvic a tak dále, kteří vlastně dělají to téma psychologie, kartografie a obráceně kartografie, psychologie z hlediska přírodovědy. Následně jsem podali další projekt, postdoc, to je důležité, vlastně, že vznikly dva komplementární projekty na kartografii, na psychologii a společně jsme dělali témata, které to si rozvíjelo. A poslední aktuální záležitost se týká aktuálně běžícího projektu, který už do sebe zahrnuje čtyři fakulty. To je Filozofická fakulta, přírodovědu jako geografii, Fakultu informatiky a Pedagogickou fakultu. A v rámci toho projektu právě mimo jiné jsme vytvořili vlastně unikátní řešení softwarové pro výuku ve virtuálním prostředí.
když se to možná moc nezdá, stále jsem v podstatě psycholog a tudíž i moje téma, nebo vlastně moje nahlížení na jevy je primárně z hlediska psychologie a z toho důvodu je asi dobré si třeba trošku utřepat to, co to obnáší, čím se vlastně psychologie zabývá. Psycholog se zabývá vlastně psychickými procesy primárně, jako například vnímání, pozornost, paměť, jo, anebo vyššími procesy, jako například plánování, uvažování, rozhodování. Lidé jako zřejmě jediní živočichové mají ještě schopnost vlastně vyšších kognitivních funkcí a to je metakognice. My jsme schopni nejen myslet, ve smyslu, že plánujeme, rozhodujeme, představujeme si věci, ale my jsme schopni i reflektovat, jak my myslíme, jestli se rozhodujeme impulzivně a jestli třeba například máme tu impulzivitu krotit. Jo? To znamená, že taková jakási metaperspektiva v rámci toho myšlení. No a samozřejmě je tady i složka jednání. Když už něco vymyslíme, něco se rozhodneme, tak se to potom projevuje v našem chování navenek směrem do prostředí. Takže tímto vlastně se zabývá psychologie s důrazem na ty interní procesy. Já v rámci té psychologie jsem trošku jiný a jsou samozřejmě směry, které zdůrazňují nebo se zaměřují primárně na ten vnitřní svět člověka, ale já jsem zastánce ekologického přístupu, který v podstatě zdůrazňuje to, že to, jak lidé myslí, vnímají, nebo co vnímají, tak je z velké části závislé na prostředí, ve kterém vlastně existují. A to samozřejmě i z vývojového hlediska. Jo. Takže ta klíčová informace vždycky byla pro mě, aby jsme mohli pochopit, proč vnímáme, jak vnímáme, proč se rozhodujeme, jak se rozhodujeme, proč se chováme, jak se chováme, tak vždycky je důležité pochopit ten vnější svět. A ten člověk reaguje ten vnější svět. To téma, nebo ty témata se potom projevily samozřejmě i ve výuce, nebo v těch oblastech, kterými jsem se zabýval a které jsem vyučoval, tak, a to je příklad z těch kurzů, které jsem vedl, nebo které jsem vytvářel, tak to byla třeba mimo jiné psychologie v architektuře. A jestli vás třeba, když vidíte ten nadpis nebo to pojmenování tu kurzu, napadne vás, čím se tento kurz zabývá? Nebo psychologie v architektuře obecně? Má někdo nápad? Určitě. Ještě má někdo nějaký představu, čím se to ten obor zabývá? Určitě. A ještě kolega tam něco zmiňoval? Jo. Když to řeknu, co jste říkali, jakoby určitě k tomu patří. Psychologie v architektuře se zabývá mimo jiné tím, jak ten vnější svět, v tomto případě architektura, působí na lidi, jak ti lidi potom prožívají ten prostor, jak se tam cítí. To je jedna stránka. A zároveň, jakým způsobem může ta architektura potom to chování lidí nějakým způsobem stimulovat k něčemu. Jo? Typicky tento obor je hodně uplatňován, nebo vlastně výzkumníci v této oblasti hodně pracují třeba v nákupních centrech, jo, protože vlastně veškeré to prostředí je tam děláno za účelem, aby evokovalo nějaký způsob chování, ideálně nakupování a ideálně rychle a ideálně tak, abyste se tam prostě cítili jako uvolněně a tu peněženku rádi otevřeli. Jo. Takže to je taková interakce zase prostředí člověk. Psychologie v kartografii. To je velice podobné téma. Na jednu straně máme geografický prostor, prostředí obecně,
Potom máme způsoby, jak tento prostor zobrazovat, to jsou mapy. Jo, takže vztah geografie, respektive v rámci kartografie prostředí a zobrazování. No a psychologie samozřejmě se zabývá tím, jak do toho vstupuje například uživatel, jak on čte, umí či z mapy, nebo neumí, jak se orientuje v prostředí, podle čeho. Jo. Souhlasíte třeba s tím, že se ženy orientují hůře než muži? Jo. Jo, tak to je třeba věc, kterou bychom mohli zkoumat, kterou zkoumáme. Samozřejmě, každý to má jinak, jo. Každý vlastně má trošku ty schopnosti jinak nastavené. A to je mimo jiné taky téma, které vlastně v rámci těch výzkumů hodně děláme. Psychologie obrazové reprezentace. Obecněji zase vlastně témata, máme nějakou informaci, máme nějaký jev, nějak to zobrazujeme a já se ptám, jak to nás působí. Reklama, jak působí billboardy, jo. Jak působí vlastně cokoliv, co přichází zrakovým aparátem. Z tohoto důvodu jsem mimo jiné zavedl další kurz, který se jmenuje Eye Tracking v psychologii. Má někdo zkušenost s eye trackingem tady? No, tam pár lidí tady je. Je to vlastně zařízení, které sleduje pohyby vašich očí a díky tomu jsme schopni zjistit, kam se ten jedinec kouká při řešení nějaké úlohy a podobně. Jo? Takže my vlastně zkoumáme, využíváme tento zařízení, abychom zjistili, kolik času člověk věnuje čemu při řešení něčeho konkrétního. Jo, tak to je vlastně nějakým způsobem, to jsou témata, kterými se zabývám ve větší míře. A to vlastně nějakým způsobem i reflektuje můj výzkumný záměr, který za chvíličku uvidíte. Velká trojka. Svět kolem nás, fyzický, u kterého se děláme, vlastně vytváříme mentální reprezentaci. Jak myslíte, že ten svět vlastně, že ta vaše představa v té hlavě vzniká, toho světa? Máte pocit, že to třeba zrcadlí, nebo... Prosím? Zkresluje. No, to je velice důležitý postřeh. To je třeba jedna z těch zkušeností v rámci psychiatrie, tak je taková, že vlastně opravdu ten svět, který lidé vnímají, není identický pro každýho, stejný. Jo? Každý ten svět má trošku jinačí a ten svět, byť to vypadá, že to je něco skálopevného, tak může vytvářet odlišné vnitřní představy, a které jsou více či méně blízké tomu popisovanému objektu. No a kromě těch mentálních vnitřních reprezentací, tak existují externí reprezentace. To je vlastně cokoliv, co ten svět popisuje, nebo co popisuje ty vaše vnitřní stavy. Může to být obrázek, může to být literární dílo a typicky může být samozřejmě mapa. Jo? A to je vlastně taková velká trojka, kterou my zkoumáme. Ptáme se, jak se lidé orientují v prostředí, podle čeho vlastně jaké jsou vlastně jejich body zájmu při orientaci, jakou si vytváří představu, když prochází nějakou ulicí, co je zajímá, co si zapamatují a dále, jakým způsobem optimálně tyto fenomény zobrazovat, aby to ten člověk mohl potom srozumitelně pochopit a přečíst. Jak jsem zmínil na začátku, mým primárním tématem je vlastně výzkum v oblasti kartografie. A to teda, jak se týká 2D map, 3D map, nebo teďka plně imerzivního prostředí. Co je klíčové, tak mapy jsou vlastně fenomény nebo jevy, které se snaží reprezentovat určitý typ dat. Typicky zobrazujeme prostorové informace, to znamená, říkáme, kde je co umístěno, potom ty objekty jako takové, co je tam umístěno a samozřejmě často i nějaké časové hledisko je do toho zahrnuto. V
Když jsem skladoval tento slide, tak jsem si říkal, že to bude takový ten výkop, že to pozná každý. A pak jsem nad tím uvažoval, kdo z vás ještě používá automapu? Jo. A kdo ji někdy viděl naživo? Je tady někdo, kdo ji neviděl naživo? Jo. Taky už nejste všichni nejmladší, že? Jo. Nicméně... Jo, ten trend je takový, že vlastně v podstatě tento typ produktu pomaličku pravděpodobně vymizí, nebo prostě bude spíš pouze řídký. Jo, to je typický jeden účel pro zobrazování na mapách, vlastně nějaká prostorová orientace při vlastně dopravním chování. Chceme se od někud někam dostat automobilem. Z toho důvodu jsou na mapách vlastně tohoto typu zvýrazněné prvky dopravní infrastruktury. Vidíte tam velice výrazně dálnice, silnice a tunely a podobné záležitosti, které jsou relevantní pro toho uživatele ty mapy. A ostatní informace jsou potlačeny. Jo? Ne, že by tam ten kartograf to nemohl dát, tu informaci, ale ten řidič to nepotřebuje. To znamená, i tato forma zobrazení, i ta automapa nějakým způsobem pracuje s tou potřebou toho finálního uživatele, toho čtenáře ty mapy. Jo? A to je vlastně začátek toho, nebo spíš tak ten konec toho komunikačního procesu, kartograf, čtenář mapy. Tady máme jinou mapu, to je vlastně topografická mapa, turistická, a když se podíváte zde, tak můžete vidět zase, že tady jsou, že tady je znova dopravní infrastruktura, jsou tady silnice, ale už na ně není kladen takový důraz. Jo, už jsou tam další typy objektů a jevů, které jsou relevantní pro toho jiného uživatele. Jo. Například, víte, co jsou tyhle ty soustředné čáry? Strnice. Jo. Já se ptám záměrně, protože je to téma, které vlastně dál rozvíjíme a nevěřili byste, kolik lidí tomu nerozumí, vrstevnicím. A i mně se stalo, že jsem kvůli tomu, že jsem to nepochopil, málem umrzl v Jeseníkách kdysi, ze mleda. To je jiná mapa, to je tematická mapa. Účel mapy je zjevný, máme nějaký fenomén, nějaký jev, a nás zajímá pouze vlastně nějaká zobecněná distribuce na nějaké územní celky. V tomto případě se jedná o, jak tam psaný název, měrné emise tuhých látek. Kdybyste si měli vybrat podle této mapy, jaký region byste zvolili? Jihomoravský kromě Brna, že? Takže, jo. Toto je také mapa. Je to už vlastně, už jdeme velice do minulosti. Nicméně, pořád je to velice funkční typ zobrazení. Je to takzvaná římská pochodová mapa. Pardon? Zajímavé na tom je to, že když se podíváte na to, jak to vypadá, tak vidíte, že ten prostor je jakoby poměrně zkreslený, jo, jako deformovaný, jo, jako na první pohled. Nicméně ta mapa je plně funkční z toho důvodu, že v té době byly, to je vojenská mapa, a pro ty jednotky bylo klíčový vlastně informace, za jak rychle se dostanou z bodu A do bodu B. Jo? To znamená, tam ty linie, které tam vidíte, jsou vlastně čas pochodu, jak dlouho jim té jednotce bude trvat projít určitým terénem. Jo? Zajímavá záležitost, pokud by ta římská armáda pochodovala v Polsku, což je jako obrovská placka, nic tam není, a ta rychlost chůze prostě může být rychlá, tak vlastně to území zobrazované bude relativně malé na té mapě, protože oni ujdou třeba za den typu třeba 40 km. V okamžiku, když pojedou skrz Alpy, tak ty Alpy se roztáhnou, protože třeba ujdou denně jen třeba 15 km. Jo. Ale ta relevantní informace pro to uživatele je, jak já se dostanu, kolikrát já budu muset vlastně dělat přestávku, a to jim umožní vlastně plánovat napadání dalších z nepřátelných států. Účel této mapy už začíná být poněkud odlišný. Tohle je vlastně mapa křesťanské tradice a jejím cílem není primárně to, abyste se zorientovali v nějakém konkrétním městě nebo v konkrétním světě, zemi, ale spíš představuje
jakousi reprezentaci nebo chápání daného světa. Jo. Když se podíváte tady nahoru, tak tady uvidíte hlavu Ježíše Krista. Tady má ruce na stranách, tady někde nožičky. Tady má nožičky, já se to netrefil skoro. A uprostřed toho celého je Jeruzalém, jakožto vlastně centrum, nebo minimálně symbolické centrum tehdejšího světa. Jo? Symbolika se vlastně v tom projevuje i dále, že řeky, které jsou vlastně zde zdázorněné, tak zároveň vlastně představují jakoby krevní řečiště Ježíše Krista, to znamená ten svět rovná se ta křesťanská tradice, respektive Ježíš, Bůh. To je podobný typ mapy, možná trošku více návodný. Je to mapa džinismu a někde uprostřed je svět, který vlastně obýváme. Tam jsou dvě svaté řeky Ganga a Singa, nebo Sinta, nevím, jak se to vyslovuje. A to okolo, to jsou vlastně to je několik vlastně dalších světů nad námi. Jo? To je mapa vlastně nějakého duchovního růstu, že budete chtít jako opustit tento svět, kolika úrovněmi se musíte propracovat, abyste se stali nejvíce osvícenými. Jo? To znamená, že to je zase jinačí účel mapy a už vidím, že se odchylujeme od toho prvního utilitárního prostě utilitární funkce ty mapy zobrazování nějakých časoprostorových jevů. I když tady taky časoprostorovost určitě taky zakomponována je. No a jedna z dalších funkcí mapy je estetická. Jsou lidé, kterým se mapy líbí, jsou schopni ochotni na to dávat třeba i peníze. A je to komodita v podstatě jak známky. Jo, stejná. Jo. Mimochodem, když jsem dělal přednášky na psychologii, respektive na kartografii, tak jsem se vždycky ptal studentů, kdo z vás, a zeptám se i vás, kdo z vás za mladá, když jste byli ještě malí lidé, děti, kdo si kreslil mapy? Jo, tak to máme tady tak půl na půl. Když jsem se zeptal na kartografii, tak tam odpovědělo jako většina lidí. Když jsem se zeptal na psychologii, tak jsem myslel, že se z ní dělám legraci. Že to je nějaká vtipná otázka. Jo, takže vlastně to je zajímavý fenomén, že vlastně jako i v tom mládí nějakým způsobem se asi už projevují naše zájmy a determinuje to naše chování nebo vlastně náš další život. Já jsem mapy nikdy nečetl, nikdy jsem se tím nezabýval a byl to pro mě velký kulturní šok, když jsem poprvé vlastně přišel do toho projektu, do té geokrimi, kde opravdu to byl projekt za nějakých, myslím, 300-400 milionů. Tam sedělo třeba pracovně 30 lidí nebo v nějakým meetingu a celý třeba dopoledne se řešili mapové znaky. Já nevím, to jsou takové ty značky, co dáváte do mapy. Já jsem seděl, jsem zrovna přišel z psychiatrie a říkal jsem si, kam jsem se to dostal. Já chci zpátky domů do světa, kterému rozumím. Proč řeší ti lidé věci, které už dávno jsou přece jako jasný. Tak mám jako kostel, křížek, co na to budeme řešit. Jo? A no, po pár měsících, když jsem potom s kámošem občas seděl v hospodě, dal jsem si pár piv, tak jsem začal prostě unavovat jako vyprávěním, jak jsou mapy boží a jak by měl každý je číst. A to mi vlastně zůstalo. Takže estetická funkce mapy jako taková. Z těch předchozích obrázků je asi zřejmé, že opravdu mapa je nějaká forma zobrazení, která slouží ke komunikaci nějaké informace. To je asi klíčové. Jo? A má různé účely. Někdy se podle toho chcete orientovat, najít nejlepší cestu, někdy chcete zjistit, kde chcete nebo nechcete bydlet. Někdy se chcete jenom pokochat. Někdy se chcete vědět, kudy půjdete dál v posmrtném životě. V každém případě komunikujte informaci. Koláčný je český autor, který u svého času vlastně patřil mezi špičku celosvětově a představil toto téma nebo tuto koncepci
kartografické komunikace a myslím, že do značné míry byl právě ovlivněn informační vědou a ten model potom tomu i svým způsobem odpovídá. Já nevím, jak to vidět, je to vidět špatně, tam je to vidět líp. A ten model se trošku přibližujeme trošku blíž, protože to vlastně klíčový koncept. Těch modelů je samozřejmě více, ale a není potřeba tomu rozumět úplně do detailu, jde o ten základní koncept. To, co nás obklopuje, nás všechny, je ten fyzický svět, jak jsem zmínil. Každý z nás, jak kartograf, tak i ten uživatel té mapy, který se ještě třeba neznají, tak mají nějakou koncepci toho světa, mají nějakou vlastně mentální reprezentaci, mají nějakou zkušenost. A více či méně tomu světu rozumí anebo nějakým informacím v něm. V okamžiku, když ten kartograf se rozhodne, že chce vytvořit vlastně nějakou reprezentaci, externí mapu, tak to vlastně prochází následujícím procesem. On má ta realita na nějak působí, má nějaké dispozice, nějaké data, na základě toho si vlastně vytváří tu mentální reprezentaci, ten koncept, co je ten svět, nebo ten fenomén, který chce reprezentovat, aktivně vyhledává další informace, které by třeba ten koncept upřesnili. Když už to teda má v hlavě nějakým způsobem promyšlený, tak začíná myšlenková transformace a přemýšlí, jak by ty své nápady, koncepty, takové relativně, nechci říkat vágní, ale neúplně pevně uchopené jevy, jakým způsobem by to mohlo komunikovat dál, vytvořit tu mapu a začíná používat vlastně mapový jazyk. Mapový jazyk je jazyk jako každý jiný, má nějaké pravidla. Například zvykem je, pokud chcete zobrazovat nějaké kontinuální jevy, například silnici, tak proto budete používat liniové symboly, čáry. Jo? Takže to je nějaké pravidlo. Nebo typicky to bývá, čím je... není to pravidlem úplně vždycky, ale bývá to pravidlo, nebo takový úzus, pokud zobrazuji intenzitu nějakého jevu, tak proto používám častěji třeba tmavší, sytější barvu. Takže třeba hodně znečištění, málo znečištění je světlá barva, a když je špinavější, tak vlastně používám větší sytosti barvy. Takže ten mapový jazyk. Díky tomu on převádí ten svůj koncept do mapy, pomocí toho mapového jazyka, a vzniká dílo, na který si můžete sáhnout. A který už je zase vlastně přístupné tomu uživateli nebo tomu příjemci té informace. No a ten příjemce, aby byl schopen porozumět tomu sdělení, té mapě, tak zase musí používat ten stejný jazykový kód, musí ovládat vlastně ten mapový jazyk, tu gramatiku. Jo. Na základě ty mapy, kterou dostane k dispozici, tak si může vytvořit představu, tu koncepci, vlastně co ho čeká. Jo. Plánujete cestu někam, autem, pojedete se na mapu a vidíte jasně, tady je 200 km po dálnici, 200 km zjistíte, protože v té mapa obsahuje měřítko, vy to odhadnete, že to jsou vlastně 2 cm, znáte vlastně ten úzus, jakým způsobem se to dělá, zjistíte, že dalších 50 km jedete klikatýma silnicema nižší třídy, tak máte tu představu, že nižší třída v České republice znamená určitou kvalitu nebo nekvalitu ty vozovky, v zahraničí by to bylo něco jiného, ale to už je ta zkušenost vaše osobní, jo, kterou vy do toho vkládáte. Jo. A na základě toho si uděláte představu, jak dlouho vám bude trvat cesta, třeba nechci říkat z Prahy do Brna, to by bylo dlouho, ale něco třeba kratšího tady po městě, což taky nebylo moc krátký. Tak, to je jeden z těch modelů. Další autor, který to téma rozpracovává, je McEachran. To je zase aktuálně v podstatě ikona v oblasti kartografie. A říká to stejné, nebo to podobné. Existuje nějaká vlastně znalost kartografa, kterou on ten koncept předává do mapy. Ta mapa je přístupná čtenáři, který má tak nějakou znalost toho světa. A klíčový je v tom je toho grafu,
tento přírůstek, jo? Když tady vidíte, tady ta červená barva. Kartograf měl nějakou informaci a ten čtenář ty mapy vlastně se rozrostla jeho znalost o cíleně o tuto doménu. To, co je zajímavé na tomto grafu, je ale tato oranžová část tady a tady. To je oblast, kterou tu kartograf nezná, kterou vlastně on cíleně nepředává, nemá znalost toho tématu, ale přesto roste znalost toho uživatele. Napadává, jak je to možné? Že předá znalost, kterou vlastně on sám nemá, ten kartograf, pomocí mapy. Já mám tady vytvořený konkrétní příklad. Český autor, pravda, tak zdůrazňuje, že ta mapa má i takzvanou vlastně generativní vlastnost. To znamená, že pokud my ty data, pokud nějaký máme už sami o sobě a zobrazíme je a podíváme se na ně, a byť to třeba zobrazujeme bez nějakého jakoby, primárního účelu, takže z těch dat a z těch vztahů, které tam jsou zobrazeny, z těch různých typů dat, můžeme vyvodit závěry. Jo? To je příklad právě Wegenauera, který na základě toho, když se podíval na ty mapy a všiml si, že to pobřeží vlastně Afriky západní je podobné Jižní Americe a že to vlastně do sebe zapadá, tak vlastně na základě toho vytvořil teorii, nebo i toho vytvořil teorii o driftování kontinentů. Když ti kartografové dříve do toho ty mapy vytvářeli, jo, oni tu vlastně znalost neměli, jo, ale ty data vlastně tuto informaci obsahovala a ten uživatel, který měl zase dostatečnou jinočí znalost, tak mohl kreativně z toho tu informaci vytěžit. Tak, no, to byla teorie a teďka bych se dostal už vlastně k tématům, které se snažíme zpracovávat my v naší pracovní skupině. A těch témat je celá řada. Nicméně já krátce ukážu jenom některá z nich. To, co je pro nás asi nejdůležitější a má největší dopad, je skutečnost, že pokud máme nějaké data, tak způsob, jakým je zobrazíme, může fatálním způsobem, zásadním způsobem ovlivnit způsob, jak ty data budou pochopena. Jo? Že nezáleží pouze na těch datech, ale záleží ve velké míře na formě zobrazení, které ovlivní tu naši interpretaci těch dat. Další témata, které řešíme, jsou třeba právě individuální rozdíly ve vnímání myšlení, například mezi ženami a muži. Interkulturní rozdíly ve vnímání myšlení. Děláme teďka výzkum s kolegy z Číny a na Tajvanu a nedávno jsme zrovna publikovali zajímavou práci, která je zase zajímavé, že vlastně jde proti teorii a podle těch našich výsledků jsou Češi víc Číňani než Číňani samotní. Jo? A teďka děláme nějakou replikační studii, aby jsme to ověřili nebo ne a uvidíme, jak to dopadne. Nicméně těch témat je celá řada. A když mluvím o metodě zobrazení kartografické, tak mám na mysli toto. My máme různé možnosti, nebo kartografové mají různé grafické prostředky, jak můžou identickou informaci zobrazovat. Na té straně, tady vlevo, vidíme kartogram s diagramy a vpravo je takzvaná bivariační metoda zobrazování. Dokáže mi někdo říct, v čem se to tak liší? Nebo v čem je zásadní rozdíl mezi těmito dvěma zobrazeníma? Přehlednosti. Prosím. 1D, 2D. Aha. Když kolega říkal přehlednost, co tím máte na mysli konkrétně? Levá je trošku pochopitelnější pro léka než ta pravá. Aha. Jsou vlastně zobrazeny v té tabulce, ale čitelnější.
Mm-hmm. Mm-hmm. Dobře, když se vás zeptám, najděte mi oblast, kde je zároveň nízký počet onemocnění a zároveň vysoký počet lůžek tady. Máte to? Jo. Když je to střed a maximální počet lůžek, to je chyták, taková oblast tam není. Když se vás zeptám, to stejné vlastně střední hodnota lůžek a případu onemocnění na té pravé mapě. Jo, tyhle. Jo. To je zase otázka, na co se ptáte. Jo. V okamžiku, když se budete ptát jednotlivě na separovaně ty jednotlivé hodnoty, tak samozřejmě pro vás bude jednoduše rychlejší to nahlídnout tímto způsobem, to levo. Ale pokud chcete hledat nějakou interakci mezi těmi datama, jo, a chcete třeba vidět, kde je vysoké množství onemocnění a nízký počet lůžek, třeba z toho důvodu, aby se tam udělali intervence, aby se tam poslali peníze, aby měli jako nemocnice víc peněz, tak ta mapa vpravo je pro vás přehlednější v tom okamžiku. Jo? Nicméně, to je jedna metoda, jak zobrazovat vlastně tematické data, nebo dvě metody zobrazená. Jo? No a co my zkoumáme s těma kartografama, je, máme nějaké data, které chceme zobrazit pro určitý účel a oni mají různé metody, jak to zobrazovat. A my potom zkoumáme, která mapa nebo která metoda zobrazení je efektivnější, rychlejší, srozumitelnější, u které je víc třeba chyb. To může být taky zásadní vlastnost. Některá mapa může být rychlá na vytěžování informací, ale navyšuje se třeba množství chyb, které tam ti lidi dělají. A někdy jsou ty chyby jakoby, jako, sami o sobě problematické. Že třeba nechcete, aby pilot jakoby přistál rychle, ale s velkou chybovostí. Jo. To si nepřejete. Chcete třeba pomalejšího pilota, ale jako pěkně v pohodě dosednout. Já vám ukážu tady další mapy. My jsme udělali kdysi na začátku jeden experiment, jednoduchý. To jsou tři metody zobrazování. Kartogram, diagram nebo slopcový graf a tečková metoda. Všechny ty tři metody zobrazují tu identickou informaci. Není tam žádný rozdíl mezi tím. Ta informace je stejná, která vám je nabídnutá. My jsme udělali jednu věc, těch experimentů bylo víc, ale udělali jsme jednu zásadní věc a my jsme udělali tu věc, že jsme se zeptali, ukázali jsme ty mapy, samozřejmě zvlášť, jako ne naraz, a ptali jsme se těch lidí, aby nám zakreslili oblast, kde je určitého jevu nejvíc. Takže oni vždycky vzali tušku, dostali nějakou mapu a třeba zakreslili tady tuto oblast tady. A potom v dalším příkladu zakreslili jinou oblast. Jo? A další skupina těch lidí měla třeba tuto tečkovou mapu, metodu a třeba zakreslovala tady. No a potom, když jsme udělali statistiku a porovnali jsme, co oni ti lidé jednotlivě zakreslují, tak jsme zjistili, že v případě třeba toho kartogramu u konkrétně tohoto území, tak lidi měli tendenci zakreslovat nejčastěji tuto oblast, zatímco ta zakreslovaná obraz u tečkové metody byla odlišná, byla tato. A znova opakuju, jedná se o identická data. Jo? To znamená, že pokud byste si to přeložili do nějakého praktického příkladu, bylo by nějaké území, které by bylo napadené škůdcem, a vy byste si měli rozhodnout, kde budete práškovat, a měli byste zvolit oblasti, které jsou nejvíce postižené, tak na základě té mapy vlevo budete práškovat jinou oblast, než na základě té mapy vpravo. A to je jako vlastně klíčová vlastně vlastnost nebo téma, které je potřeba zkoumat. Proč teda na základě stejných dat se budeme různě rozhodovat? Individuální rozdíly ve vnímání. To bylo moje téma, to vlastně ty metody zobrazování, to samozřejmě dělají primární kartografové. Mě zajímalo mimo jiné to, jestli různí lidé jsou schopni třeba vnímat tu stejnou mapu stejně, anebo preferují jinačí typ zobrazení. Co myslíte, že to je ten obrázek vpravo a vlevo? Jo, to já představím. Toto je naše bývalá pracovná, zde
sedí můj kolega, který je aktuálně na Tajvanu, Jirka Čeněk, a zde je kreativní prostor můj, jo. Takže vidíte prostě, kdo do toho dává jako tu energii a tu sílu. Nicméně toto je ještě radikálnější extrém, větší extrém. To je zase kolegové na kartografii, taky sedí v jedné kanceláři. A pardon, toto je Radim Štampa, kolega, jo, tady má navíc maximálně to potkana. A tady je kolega Zdeněk Stachoň, který vlastně pomaličku expanduje do prostoru Radima, jo, a zabírá mu ten prostor. Jo. My jsme dělali experimenty, my jsme mu třeba z toho něco vzali, nějaký list papíru, a zkoumali jsme, jestli on je schopen jako to reflektovat, jako tu změnu. Jo. Před 2 lety ještě byl, teďka už ne. Jo. Chci říct, toto je taková vlastně ukázka toho, že i když děláte stejnou práci, tak ten pracovní styl nebo způsob chování je odlišný. V případě Radima a Jirky, oni jsou systematici a my se Zdenkem jsme bordeláři, chaotici. Nebo taky holisti. Když se podíváte na tento obrázek, zkuste na to kouknout a zkuste si pro sebe říct, co tam vidíte. Tak, a já, kdyby to fungovalo, tohle zrovna ukazovat, já můžu takhle vyvolávat vlastně, že? Tak poprosím tady kolegu, jestli třeba, jestli byste řekl, co tady vidíte. Co mě proti do oka, tak je tam velké S. Velký S? Dobře, někdo další tady kolegu? Tady takhle. Můžu? Buňky? Mhm. Ještě nějaké nápady? Tam jste. Vlasy. A kde, jestli můžu ukázat? Ten druhý tady. Aha. Ještě nějaké nápady? Zvířátko, to se mi líbí. Přesně tak, jo. Já jsem to dával Milonce a on říkal, to je taková malá mačička, ňu, abych ji jakoby citoval, přesně. Když to odkliknu, to byl takový, já jsem na vás teď udělal psychologický experiment vlastně. Jo. Tak už jste tady vlastně pokřtěni tímto způsobem. Tento materiál byl záměrně vytvářený takovým způsobem, aby vlastně do toho mohla být projikována nějaká vlastně vaše tendence, nějaká struktura. Kolega tady na začátku řekl, že tam vidí S. Jo. A já jsem tam to S dával cíleně. Jo. Takže to byla schopnost, nebo jakoby nějakým způsobem uchopit jakoby globálně holisticky ten celkový obrázek, bez toho, aniž by se člověk nechal strhnout jakoby v podstatě detaily. Třeba ta mačička, nebo tento zvířátko, to je taky de facto holistické uchopení toho obrázku. Jo. Protože vlastně vy máte jako celek, ale to teda nebyl můj záměr, jo. To tam jako vzniklo samo. A potom ty buňky, to asi myslel kolega tady? Někde? Jo. Tak to je právě už jakoby zase naopak zaměřenost na detail, spíše analytický způsob jakoby zpracovávání toho podnětového materiálu. Jo. Takže tohle je vlastně zase nějaký můj přínos, nebo ten původní přínos v rámci té spolupráce s kartografií, kdy jsem začal řešit, že nejde jenom o to, jestli nějaká mapa A je lepší než mapa B, ale začali jsme zjišťovat, jestli nějaký konkrétní typ zobrazení A je vhodný pro nějakou konkrétní populaci. Jo? Je třeba pro ženy, když to řekneme takhle, nebo muže naopak, jo? Ale spíš třeba i podle toho kognitivního stylu. Kognitivní styl, to jsem teďka vlastně ukázal před chviličkou, je taky takový už dobře zakotvený teoretický koncept, psychologický. Když říkám dobře zakotvený, tak tím myslím, že je o tom napsána asi 1 000 000 publikací o kognitivním stylu. Těch různých kognitivních stylů je asi 80, jako třídění nebo dělení. Takže je v tom dost takový jako zmatek, co vlastně co je co a co k čemu patří nebo nepatří.
Nicméně my jsme se vždycky opírali o nějakou takovou základní dimenzi, a to je analyticko-holistická. To znamená, že někdo je schopen právě třeba nahlížet ty procesy více detailně, pracuje systematicky, postupně, v jednotlivých krocích. A naopak někdo se zaměřuje na celek, zachovává si nadhled nad problémem, odstup, jo? Ale naopak mu můžou se unikat vlastně nějaké drobnosti. Ten kognitivní styl si můžete představit, že samozřejmě může, nebo lidé různého kognitivního stylu můžou mít uplatnění v různých pozicích. Jo? Pokud byste si třeba najali člověka, který vám bude dělat daně a bude spíš holista a plus minus vám řekne, že to je v pořádku a potom přijde finančák a vám ukáže ty položky, kde, prostě, kde vám to nezapočítal a vyměří vám pokutu, tak jako to nechcete. Jo? Naopak, když jsou třeba vlastně když jsou vlastně třeba firmy jako KPMG a dělají audity velkých firm, jo, třeba nějaký Mostecká uhelná společnost a mají prostě 100 milionový obrat nebo miliardový obraty, tak oni samozřejmě nejdou ty audity po jednotlivých položkách, ale potřebují chytnout ten celek, jo, zjistit, jestli tam někde netetučují ty peníze nějak špatně, jestli tam není nějaký tunel a tak dále. Takže to je zase jinačí způsob práce těch lidí. No, tak to je jedna dimenze, analyticko-holistická, a ta druhá je verbálně obrazová. Někdo preferuje spíš třeba verbálně prezentovanou informaci a někdo třeba obrazově. Typicky to bývá u toho, když se lidé učí. Kdo z vás si třeba dělá jakoby nějaký grafy, potrhuje si, dělá si nějaký schématka při tom, když se učíte nějaký materiály? 2, 3, 4, tak málo ne, fakt. A zbytek preferujete nějaký verbální výpisky, si děláte, strukturujete. Prosím? Jo, dobře. Jo, tak nicméně, je to jedna z teorií. Tak. My jsme dělali ten výzkum mimo jiné na mapách, které se týkají lavinového nebezpečí. To je tematika, zpracovávaná třeba mimo jiné hodně ve Švýcarsku, kde je to pro ně relevantní. Nás spíš zaujala ta záležitost, že jsme měli na jedné straně vlastně extrinsic, kde dva parametry, dvě proměny jsou zobrazovány separovaně a ta druhá varianta je intrinsic metoda, kdy vlastně používáte pro zobrazení dvou jevů stejnou grafickou proměnou, kterou je vlastně barva. Jo. To, co jsme zjistili, jo, a jenom takhle ve zkratce, když byste třeba chtěli najít oblast, kde je vysoké riziko laviny, tak to je tato tmavá oblast. A zároveň máte vysokou jistotu jakoby spolehlivosti té informace, tak je to s tou velkou tečkou, což tady vlastně není nikde, tak obráceně. Tady máte třeba oblast, kde je nízké riziko laviny, ale ta nejistota, že to pravda, je vysoká. To znamená, vy tam budete kempovat tady a říkáte si, já jsem v klidku, já jsem v pohodě, tady mám prostě světlou barvu, to je bezpečný, jo, a ona semka prostě přijde lavina, vás zavalí. A oni vám řekli, no tak to jsme měli podívat ten druhý, tu druhou informací, že vlastně tady nemáme žádný měřáky a my jsme to střeli od oka, jo, to je vaše smůla. Jo. No, tak my jsme použili tyto mapy a v podstatě jsme zároveň lidi otestovali, jestli jsou spíš analytici nebo holisti, a vyšlo nám vlastně zajímavá informace, že lidé, kteří jsou analytici, tak jsou schopni relativně dobře pracovat s touto mapou, s touto variantou, intrinsic, jsou schopni to nějakým způsobem dekodovat tu legendu, dekomponovat, rozložit, a naopak holisti relativně dobře pracují s touto vlastně s těmito dvěmi nezávislými proměnými zároveň. Bavím se o vizuálním vyhledávání na mapě. No. Pro tuto studii jsme použili třeba i eye tracking a zkoumali jsme, jak dlouho třeba ti lidé strávili na té legendě,
Takže ten konkrétní úkol vždycky vypadal tak, že jste měli pouze jednu mapu samozřejmě a bylo třeba zadání, najděte oblast, nebo zaznačte oblast, nebo vyberte oblast, tam byly zaznačeny nějaké oblasti, která je třeba zároveň vysoké riziko laviny a zároveň třeba nízká nejistota. Jo? A ti lidi si tam přišli zadání, to bylo nahoře, potom se podívali do legendy, aby zjistili, o které oblasti se mluví, dekodovali legendu a pak to vyhledávali v mapovém poli. Jo? No a my jsme použili eye tracking, aby jsme třeba zjistili, jak ten proces vypadá, no a zjistili jsme, že v okamžiku, když ti lidé pracovali s tou extrinsic metodou, což je tato, tak víceméně vždycky napříč různými úlohami ten čas trávený na legendě a na mapovém poli byl vždycky plus minus stejný. Jo? Že prostě strávili třeba 2 vteřiny na legendě a 8 vteřin nebo 80% času v mapovém poli vyhledávání. U ty intrinsic metody tam to bylo složitější, tam to vždycky záviselo konkrétně na konkrétní vlastně hodnotě, kterou ti lidé měli vyhledávat. Jo. Tak. Máte, teďka bych tímto vlastně bych uzavřel takovou první fázi, nebo první část té prezentace, která byla zaměřená v tomto případě na ty vlastně kognitivní procesy nebo na to vnímání těch 2D map. Jo? Máte třeba k tomu nějaké komentáře nebo otázky? Dobře, půjdeme dále. A teďka přemýšlím, jestli mám vzít toto téma, protože ten čas se relativně krátí a toto téma je tak jako nadíl. Tak já s dovolením to přeskáču trošku, i když to je z mého pohledu takový jako nejzajímavější věc. Jenom tak doskočím tady. V nějakém okamžiku jsem vlastně zjistil, že zkoumáme jakoby, koncepty v kontextu informační vědy. Jo? To bylo taky pro nás překvapující a potom nás to navedlo na další věci. A přejdu plynule vlastně k 3D zobrazování a následně k té virtuální realitě. S rozvojem technologií jako takových se rozšiřují i možnosti toho, jakým způsobem my ty data nebo ty informace můžeme prezentovat. Jo? V minulosti se mapy třeba kreslily do písku. Jo? Nebo se dělaly mapy, a to myslím vážně, třeba z mušlí a ze stébel. Jo? To by třeba námořní mapy, ty mušle třeba představovaly ostrovy, ty stébla nějakého rákusu představovaly směry, takže oni měli, ti pradávní mořeplavci měli takové mapy. Potom samozřejmě nějaké kůže, poslední dobou papír a přechází se třeba na elektronický, nebo už se přešlo na elektronické médium. No a ta technologie se posouvá dál a jedna z věcí, které jsme zkoumali, bylo, nakolik je vlastně žádoucí nebo vhodné používat při práci s mapou nebo s 3D modely brýle pro 3D zobrazování. Víte, jaký je rozdíl mezi pseudo 3D a real 3D zobrazením? Základní. Kdo z vás byl v kině na 3D filmu? Jo, všichni. Víceméně. Jo, tak to je v podstatě ten okamžik, kdy díky tomu, že do vašeho oka proudí paralelně 2 obrazy, tak se generuje vlastně vjem trojrozměrný, váš mozek si to vlastně vytváří v hlavě a máte pocit, že to je plastické a že to má hloubku, ten prezentovaný materiál, takže to se bavíme o real 3D, že díky nějaký technologii nám to umožňuje vnímat opravdu jako plasticky. No a pseudo 3D je například toto zobrazení v této variantě. Je to sice evidentně trojrozměrný model, který je ale prezentovaný na planární médium, takže vlastně jakoby nemáme ty hloubky. Jo? A my si tu hloubku tam vytváříme v naší mysli. A
v imerzivní virtuální realita je právě z velké části postavená na tom, že pracuje i s tou hloubkou toho věmu. Jo. Ale virtuální realita jako taková, i to, když vám ukazuju nějaký vlastně třeba virtuální model, tak to je sam o sobě jakoby, jako ta jakoby jednoduchá virtuální realita. Jo. Virtuální realita? Ne, do toho Real. Jo. Že vlastně máte ta virtuální realita ve smyslu imerzivní, ta, jakoby, do které se hluboce ponořujeme, patří právě do toho jako Real 3D zážitku. No a potom jsme řešili další věci, statické mapy, interaktivní, ale do toho teďka nebudu zabíhat. To, co je vlastně naším takovým posledním a velkým tématem, je právě kolaborativní, imerzivní, virtuální prostředí. Co to vlastně je? A v čem se to používá? Já teda přeskočím na nějaké konkrétní obrázky, abyste měli představu. Za imerzivní virtuální realitu lze považovat způsob vlastně zobrazení a teda i uživatelského rozhraní, které umožní jedinci se v nějaké míře nebo větší míře hlouběji ponořit do toho prezentovaného materiálu takovým způsobem, že v podstatě se ztrácí kontakt s tím, často s tím fyzickým prostředím a že ten virtuální fenomén, nebo ten fenomén, který je zobrazován pomocí virtuální reality, nabývá pocitu skutečnosti významného. Jo? A to je vlastně i ten primární účel virtuální reality. Pro tyto účely se, když řeknu se ve zkratce, používají dvě základní technologie. Jedna je například právě ta stereoskopická projekce, co máte v kinech, jo, to je taky vlastně forma virtuální reality, s tím, že pokud těch projektorů máte víc, máte větší obnos peněz, tak si vytvoříte takovou takzvanou cave a můžete jakoby promítat zároveň na více ploch, jakože dopředu, doleva, doprava, nahoru i dolů. Máte brýle pro virtuální, nebo prostě pro stereoskopické vnímání a vy jste tím vlastně tím prostorem obklopeni, třeba většinou to není 360 stupňů, ale je to třeba 180 stupňů. Jo? A v tom prostoru koukáte a máte pocit, že jste součástí toho prostředí. Ta alternativa je, že použijete brýle pro vlastně virtuální realitu, head mounted display. On to funguje principálně na stejným principu. Máte dvě oči a do každého oka jde trošku jinačí obraz posunutý a tím se vytváří vjem 3D prostoru. Jo. Já spustím nějaký konkrétní obrázek, nějaký video. Jo, toto video je poměrně staré a myslím, že třeba nějakých 10 let mě spíš zaujalo tím, že tam prezentují v krátkém časovém úseku jako různé témata. Tady vidíte, že vlastně podobně způsobem zpracovali i my, že ti lidé mají ovladače, kterými jsou schopni interagovat nějakým způsobem s těmi objekty toho virtuální světa a v tomto případě třeba rozebírat motor. Jo.
A je to teda projekce vlastně takzvaný cave. No a teďka bych vám ukázal ještě ten druhý slide. Jo. Jak jsem tam na tom vlastně slajdu měl i jakoby nějakým způsobem popsáno, ten pocit imerze, ponoření se do toho virtuální světa je samozřejmě závislý na těch senzorických vstupech na jedné straně, ale pokud chcete opravdu mít pocit, že jste toho součástí, tak to samotné prostředí musí být nějakým způsobem responsivní. To znamená, že vy potřebujete s tím prostředím interagovat. Jo? A teďka vlastně toto je zařízení multisměrový pás, vlastně šoupete nohama po takové podložce a to vám umožňuje se vlastně v tom virtuálním prostředí pohybovat. Jo? Takže nezáleží na ten pocit imerze, souvisí jednak s tím senzorickým vnímáním a samozřejmě i s tím uživatelským rozhraním. Jo? V okamžiku, že budete moct mít třeba nějaké rukavice, které mají vlastně senzory a budete moct takhle uchopit jablko, tak ten zážitek, ten váš prožitek bude vyšší, než když budete mít nějaký obtížný nástroj a budete třeba nějakým zařízením, nějakým ovladačem něco takhle s něčím manipulovat. No, tak to je tedy vlastně, to je obecně imerzivní virtuální realita, to znamená, nějaké technologické řešení, které vám umožňuje vnímat stereoskopicky hloubku, ponořit se do nějakého virtuálního světa a zároveň potřebujete mít nějaké rozhraní, které vám umožňuje v tom světě interagovat. My jsme šli ještě dále a rozhodli jsme se, že ten člověk nebude v tom virtuálním prostředí sám, ale bude s někým dalším v tom virtuálním světě spolupracovat. A tohle to je součást právě, nebo to byl, to je součást, tento graf je součást projektu, který jsme podávali, podotýkám, že úspěšně. Když jsem toto schéma maloval, tak mi kolega z kartografie nadával, že to je naprosto nesrozumitelný a že vůbec nikdo z těch oponentů nemůže pochopit, o čem se tady vlastně jako bavíme. A napadá někoho z vás, co to má znázorňovat, toto schéma? A ještě, kdyby se to přiblížila? V podstatě ano. My jsme měli za cíl udělat experiment a když jsme se bavili vlastně o té kolaboraci, o té spolupráci, při řešení nějaké úlohy, tak v tomto prvním případě byla idea taková, že stojíte před nějakým třeba velkoformátovým projekčním plátnem, tady máte nějakou informaci, která na vás, k vám vstupuje, vyřešíte úkol a máte zároveň možnost spolu komunikovat. Jo? V tom druhém případě už to není pseudo 3D, ale je to stereoskopické 3D, to znamená, používáte ty brýle pro virtuální realitu, pro stereoskopické vnímání, což třeba vám umožní lépe nebo hlouběji do toho zobrazovaného tématu se ponořit. Na druhou stranu nějakým způsobem, díky tomu, že už ztrácíte kontakt s tím vaším parťákem v té spolupráci, tak se snižuje ta komunikace. A ta třetí varianta, tady se opravdu jedná o to vlastně online, plně kolaborativní, imersivní virtuální prostředí, ve smyslu, že na dvou různých lokacích, v jednom domečku, v druhém domečku, na dvou různých místech, dva různí lidé řeší úkol, nějaký task, a jsou spojení přes nějakou infrastrukturu a potkávají se ve virtuálním prostředí. Jo. Tak to byla taková schematické zobrazení toho tématu. My jsme vytvořili teda aplikaci, která funguje na principu, že si nasadíte brýle pro virtuální realitu, máte ovladače, někoho zavřete do jedné místnosti, připojíte ho na internet,
Někoho zavřete do úplně naší místnosti nebo třeba na druhý konec světa a ti dva lidé se potkají v nějakém virtuálním prostředí, v nějaké virtuální místnosti a tam spolu řeší nějaký úkol. Když jsme toto navrhovali, jakoby tuto technologii nebo toto řešení, tak jsme to už cíleně navrhovali s nějakým konkrétním vlastně očekávaným efektem a pro nějaký konkrétní účel. Byl to účel vlastně vzdělávání. Kolegové na geografii detekovali, a to jsem zmínil na začátku, slabé místo u vlastně studentů, kteří přicházejí k ním na obor a zjistili, že spousta studentů v podstatě nerozumí vrstevnicím. Jo? Dokázal by mi někdo říct, co to je vrstevnice? Prosím? Jo. Či ano? Ukazuje to nadmořskou výšku, ale měřítka mapy to ukazuje stoupání. Aha, tak je, ještě tam něco, to, něčemu tomu chybí, základní definice. Přesně tak, je to vlastně spojnice bodu ze stranou nadmořskou výškou. A tohle je vlastně nějaká jakoby definice, něco, co může být někomu srozumitelného. Nicméně zjistili jsme, že i když to takhle někdo umí odříkat a tu definici zná, že to ještě nutně neznamená, že je schopen v případě, že dostane mapu, kde jsou vrstevnice, bez třeba teda ty barevného zobrazování výškopisu, tak to ještě neznamená, že je schopen vlastně tu informaci z toho vytěžit. Jo? Takže je tady jakási teoretická znalost a praktická znalost, dovednost. A na to konto jsme vlastně vytvořili cíleně výukové úlohy, které se snaží tuto dovednost u těch lidí vytvořit. Jo. Při tvorbě toho prostředí jsme se řídili principem gamifikace, to znamená, že jsme se snažili o to, aby ty úlohy byly zábavné. Klíčová další výukový efekt je zpětná vazba, to znamená, pokud ten uživatel tam něco udělal, tak dostává okamžitě zpětnou vazbu o správnosti nebo chybě v řešení. Důležitý aspekt je princip názornosti. Musí to být návodem, musí to být srozumitelné, musí to tam být vidět, aby to člověk pochopil. No a samozřejmě ten poslední čtvrtý aspekt byl princip kolaborace. Ta představa byla taková, když to budu dělat s někým a budu o tom moc s někým hovořit, tak potom pravděpodobně možná ten způsob ty řešení bude pro mě snažší nebo zábavnější a víc tomu porozumím. Vygenerovali jsme dva typy úkolů. Jedny jsou zrcadlové signály a druhé je nepouštění přehrady. A já vám to rovnou ukážu, než abych jenom o tom mluvil. Tak, tohle je vlastně fotka z toho prostředí. Tam máte avatara, který reprezentuje to vaše tělo v tom virtuálním prostředí. To, že je to taková bublina, to je vlastně záměrně, ale to je na další diskusi, proč to tak je. No a ten úkol vypadal následovně, ten první task. Tam byly zapíchnuty takhle dvě vlajky, vlajka A a vlajka B, a vedle bylo postaveno pět dalších vlajek. A ten uživatel, nebo ta osoba, která byla v tom virtuálním prostředí, měla za úkol spojit ty dva body tak, aby bylo na ně vlastně vždycky přímo vidět. Tím, že tam dával další vlajčky. Jo, jinými slovy, mezi bodem A, bodem B je tady kopec, takže z bodu A na bodu B není přímo vidět, takže musíte vybrat další vlajku, někam ji tady umístit, aby bylo vidět z bodu A na bod 1 a z bodu 1 na bod B. To je správné řešení. Tady vidíte, že to je ta zpětná vazba, o které jsem mluvil, že tady vlastně to ukazuje po tom řešení, že vlastně tady vidět z bodu A na bod 1, ale už není vidět z bodu 1 na bod B. Jo. Toto zobrazení, které tady vidíte, je už v podstatě už jakoby někde v půlce úlohy. Ten člověk začíná na typické dvourozměrné mapě, kde jsou opravdu jenom ty vrstevnice a ten výkon je v tom případě jakoby o to obtížnější, že opravdu to musí z té mapy tu informaci vyčíst. Jo? A pokud to vyčte, tak pracuje na té 2D mapě, umístí tam potom tu vlaječku a potom si to řešení může ověřit pomocí tlačítka Evaluate. Jo? A pokud mu to třeba generuje chybu, tak se může potom podívat a překlopit si to z 2D na 3D.
Tak se to rovnou... je to srozumitelné, toto zadání? Jo. Jo, to byl první zácvičný úkol a teď vlastně třeba už je ten ostrý úkol, kdy to začíná opravdu na ty 2D mapě. Jo, a to prostředí navrženo tak, aby tam byly určité funkce. Jo, teď třeba vidíte, že ten uživatel si mohl tady vlastně ty jednotlivé vrstvy vypínat a mohl vlastně vidět, jak ten terén vlastně mizí. No a tady vidíte avatara a respektive tu osobu, která to v tom nějakém konkrétním prostředí dělá. Takže to byla vlastně taková, to byl ten první úkol, kdy ti dva lidé řešili společný úkol a byli samozřejmě v různých místnostech a komunikovali primárně pomocí vlastně audia, pomocí Skypeu, mikrofonu a audia sluchátek. Ale když se podíváte na toho avatara, tak zjistíte, že vlastně chybí jeden klíčový komunikační kanál. Jo? A to je třeba právě zaměřenost pohledu. Jo? Protože to si většinou asi lidé neuvědomují, ale ten pohled je velice významná vlastně jakoby významný informační kanál, který umožňuje optimalizovat, efektivizovat tu komunikaci mezi lidmi. V okamžiku, když to nemáte, tak vlastně je potřeba třeba najít alternativní způsoby komunikace, interakce s tím druhým. A v tom našem případě to bylo vymyšleno třeba tím, že se začal používat toto laserové ukazovátko. Takže já vlastně, vy mě nevidíte, nebo vy mě vidíte, ale kdybych byl ve virtuální prostředí, tak mě nevidíte. A nevidíte, že koukám přesně třeba na tu nádobu s vodou, ale můžu to aspoň takhle kompenzovat a můžu to ukázat tím laserovým ukazovátkem. Jo. Dále zase třeba chybí v tom virtuálním prostředí větší část těla. Jo? Vlastně vám zbývají pouze ovladače a chybí vám nohy nebo cokoliv další, jakákoliv gestika nebo mimo těch ovladačů, tak se ztrácí. No a třeba jsme zjistili, že ti uživatelé začali vlastně vytvářet nové způsoby komunikace pomocí těch ovladačů a podobně. Ano? Aha.
To je přesně ten aspekt, který je v těch prostředích klíčový. Je, jak jsem říkal předtím, je to jednak ta senzorická stránka, takže to má nějakou kvalitu, nějak to vypadá. A druhá je samozřejmě to uživatelské rozhraní. V okamžiku, když budete moci uchopovat ty věci pouze v omezené míře, jo, a nepřesně, tak to ti lidi může samozřejmě frustrovat a ten pocit toho prožitku nebo ten pocit, že jste součástí toho prostředí, tak bude nízký. V podstatě to po nějakém zaučení v tomto případě fungovalo velice dobře a to, co bylo důležité, co jsme zjistili pro ty lidi, že oni aspoň potřebovali mít ten ovladač, který takhle vypadá vymodelovaný, tak on takhle vypadá ve skutečnosti. Jo? Že někdy se třeba dělá to, že ten člověk má nějakou umělou ruku, kterou může něco uchopovat, ale ti lidé z nějakého důvodu, nebo asi z logického důvodu, upřednostňují, kdy aspoň ten konkrétní jeden objekt je stejný, jak to, co mají v ruce. Jo, že ten vjem virtuální a reálný je identický. Jo. A tohle je přesně ta věc, kterou my zkoumáme a která je zajímavá a zjišťovat vlastně, jak má vypadat rozhraní, jak to má být ovládáno, ovladači, jak se má uchopovat ty objekty, co mají dělat, mají tam spadnout nebo má to nějakou přesnost. To je téma k výzkumu, ano. No, tak to byl ten task, který byl zaměřený právě na to, že měli zobrazit, že měli najít spojnici mezi dvěmi body, aby na sebe bylo vidět. A potom jsme vytvořili další task. 20x30. Za chvíli to zastavím. Tady můžete vidět zase 2D mapu s drstevnicemi a tady naznačená přehrada, která byla v tom údolí vybudována. Ty dva objekty tady představují vlastně nějaké dvě stavby a to je zácvikový úkol a ta přehrada bude postupně napouštěna nějakou řekou, která tam je taky znázorněna. Jo? A úkolem těch lidí tam je určit, který z těch dvou objektů bude zatopen jako první. Jo. Jinými slovy, který je níž. Jo. A umístit potom tam vlajky na to. Jo. Tady vidíte, jak se vykreslila to území do toho 3D vjemu. A ještě třeba, aby ten uživatel spustil to jsem přeskočil už na nějaký další task. Jo. A tady vlastně tento nástroj zde, tak to byl takový ovládací nástroj, pomocí kterého jste mohli hýbat hladinou, takže pokud jste tím hýbali tím nástrojem, tak se zvyšovala postupně hladina a bylo vidět, jak se postupně zaplavuje to území a který ten objekt je dříve nebo později
vlastně pod vodou. Tak, tohle to vlastně, to byly dva tásky, nebo dvě úlohy, které jsme v rámci toho výzkumu nebo experimentu dělali. No a s těmi lidmi jsme potom pracovali způsobem, že jsme jednak je pozorovali a nahrávali při té činnosti, zaznamenávali jsme jejich komunikaci, jak se bavili, co řešili, na co se ptali, jak to fungovalo, takže to je vlastně forma pozorování. No a následně v okamžiku, kdy skončili tu svou činnost, tak jsme s těmi lidmi vždycky dělali rozhovor a oni nám vlastně jako sdělili svou subjektivní zkušenost. Jo? A na základě těchto dvou vlastně pozorování a toho rozhovoru, byl tam ještě skupinový rozhovor, tak jsme ty data interpretovali a získali jsme z toho nějakou zkušenost, nějaké poznatky. Mimo jiné jsme zjistili, že spousta lidí, nebo větší část těch lidí, kteří v tom byli, tak nám následně referovali, že díky tomu, že to bylo vlastně plastické a to je rozměrné, že právě tu svou třeba byť teoretickou znalost toho konceptu, takže tady byli schopni převést do té praktické úrovně a že třeba až v tomto okamžiku pochopili opravdu to, že ta třeba hustota těch čar znamená ten prudký sráz. Jo? Ne, že by to teoreticky nevěděli, ale po tomto úkolu už to vlastně vnímali tu informaci jako tak řekněme přímo. Další informace nebo další poznatek byl v tom ohledu nový, že na jednu stranu byla omezená nějaká forma komunikace, například pohled na to druhého oči, kam se kouká. Na druhou stranu ti lidé se snažili vyvíjet nové způsoby reagování. No byly tam samozřejmě i individuální odlišnosti ve způsobu fungování. Byli tam lidé, kteří celou dobu tam stáli spíš nehnutě a jenom se rozhlíželi kolem sebe. A to virtuální realita jako taková pro ně byla spíše, řekněme, jako nepříjemná nebo zatěžující a měli obavu se více pohybovat v tom prostředí. A potom tam byly taková hbitá děvčata především, které v prvním okamžiku hnedka skočily na zem a začaly vlastně lézt po té místnosti, dívali se na ty jednotlivé vrstevnice a prohlíželi si to prostředí a zkoumali a interagovali s ním velice živě. Jo? Je tam mimo jiné taková zajímavá perspektiva. Tam byly dvě vlastně formy zobrazení těch dat. V jedné variantě to bylo na stole, že tam byl vlastně, že byl ten model jakoby jako model na stole, a v druhé variantě ti lidé potom chodili. A v okamžiku vlastně, když se to přeplo do toho 3D zobrazení, ta mapa, tak jste se vlastně mohli z perspektivy Krakonoše v tom procházet a různě to vnořovat a koukat se takhle na to, jak to vypadá zblízka. Jo. Tohle, vlastně ta perspektiva, ta možnost zkoumat to prostředí, protože s tím manipulovat, to vytváří ten pocit přítomnosti, ten pocit živosti a to umožňuje vlastně koncentrovat se tomu uživateli na ten cílný úkol. No. Byli tam i lidé, kteří, což bylo zajímavé, kteří potom, co z té virtuální reality vystoupili, tak referovali o tom, že mají pocit derealizace. To znamená, že měli pocit, že ten svět, ve kterém teďka se, jako ten fyzicky reálný, ve kterém se pohybují, že je nějaký méně pevný a měli pocit, že můžu procházet zdí. To byl jeden kolega a potom jsem potkal druhého kolegu asi po 14 dnech a ten se mi svěřil, že už 14 dní pořád že se budí hrůzou, ale že pořád se musí kontrolovat nohy, jakože prožitek ztráty vlastně nohou. Jo? Takže jakože opravdu ten zážitek nebo ta virtuální realita měla i tyto vlastně neočekávané pro nás jako vedlejší efekty. No, abych to nějakým způsobem zhrnul, my jsme vytvořili řešení technologické ve spolupráci s kolegy z informatiky. Vytvořili jsme na základě analýzy výukové úlohy, které byly zaměřeny na oblast, o které jsme se domnívali, že ten efekt virtuální reality bude v tomto případě největší. To bylo právě výuka vrstevnic nebo výškopisu obecně. Udělali jsme vlastně testování na asi 12 lidech a
při kolaborativní práci a teďka jsme ve stavu, kdy máme to řešení hotové a hledáme vlastně nové oblasti, kde to můžeme testovat, nové témata, kde by se to dalo použít a chceme jakoby právě třeba zkoumat, jak to optimalizovat, jak by mělo vypadat třeba zobrazení těch objektů v tom prostředí, nebo jakým způsobem by lidé tam měli interagovat s těmi objekty, jak to uchopovat a tak dál. Zajímavá je záležitost, že nás teďka oslovila zoologická zahrada brněnská, která se doslechla o naší práci a měla představu, že bychom ve spolupráci s nimi mohli vytvořit vlastně takové virtuální zoo nebo nějaké, nebo zpracovat nějaké edukativní téma právě z jejich oblasti. Já jsem to pracovně nazval zoo jako na dlani, jo? A ta taková první představa je taková, že vytvoříme nějaký virtuální svět, nějakou zeměkouli, kde třeba můžeme ukazovat, kde žijí konkrétně druhy zvířat, nebo můžou se tam třeba podívat blížeji na modely těch zvířat, nebo si udělat virtuální prohlídku ty jejich zoo tady v Brně. Jo, takže ty témata jsou tady vlastně otevřená a nyní s tím začínáme spolupráci a budeme zkoumat, jak to designovat, tu aplikaci, jak by to mělo vypadat, co chce uživatel ve smyslu ten jejich zákazník, jak si představují oni tu výuku, jak by to mělo vypadat a tak dále. Jo. Takže pokud by měl někdo zájem o to téma, tak budu určitě rád, pokud se mi ozvete a rozšíříte řady našeho týmu. Tak to je z mé strany všechno.